písni hodně bojovala také Zuzana Chalupová, která se ale dočkala nečekané pomoci. Ahoj. Ahoj, Sima. Čau, Sima. Ja nechcem vystresovať, ale ja som ťa iba prišla pozbudiť, takže nebuď vystresovaná. Ona sa prišla kouknout, slyšela, jaký przním písničku a pak mi prišla pomoct s refrénem. To bych chtěla říct přesně, jak to mám zpívat, jak tu písničku myslela, jak to všechno skorigovat, aby to znělo. Já bych tě asi vytknul nejvíc jednu věc, a to je dynamika. Ty jsi to dala vlastně od začátku do konce ve stejné hlasitosti, výrazu. U mě je největším zklamaním asi to, že jsem si u teba zvykla, že do toho dáváš viac to srdíčko, kdežto teda si riešila velmi tu technickou stránku té písně. Zuzka, bojovala si. Uvidíme, ako si to bojovala. Dobré? Nebudem ti už nakladať ani nič. Děkuji. Tak, čau.